Dobrý den, jmenuji se Michal Sokol a právě se nacházíme v britské čtvrti v pražských Štodulkách, kde pro vás mám moderní 2KK na prodej. No a tady někde by to mělo být, ale kde? Michale, tady! Tohle by mělo být ono. Jsem na to zvědavej. Tak co na to říkáš? Za mě dobrý. Těhle klíčů si asi moc neužiju.